Takže čau a vítejte zpátky na potítku u třetí epizody pořadu PPL, kde dneska vyrazíme do staré Indie. A jak jsem avizoval v minulém dílu, dnešní epizoda asi nebude žádná sláva, protože v indické literatuře se prostě moc nevyznám, ani mě nezajímá. A indické náboženské systémy jsou strašně složité a nejasné a literatura je na nich samozřejmě úzce závislá, takže i ona je děsně složitá a nejasná. To je na vysvětlení toho, proč dnes nejspíš budu dělat chyby a blbě vyslovovat jména i pojmy. A tak vám dlužím omluvu za zpožděné vydání epizody, ale jak jsem avizoval, Dan je teďka uprostřed procesu stěhování do Finska, mě ještě ke všemu zdechnul hard disk, což sám o sobě není takový problém, protože jsem nepřišel o žádná důležitá data, jsem se poučil několikrát v minulosti a zálohuju, ale zase to prostě znamenalo zdržení, protože počítač do opravny, nové instalování a nastavování nahrávacího softwaru a jáda jáda. No, ale dobře, takže po Mezopotámii a Egyptě se teďka přesuneme do třetí z těch několika pomyslných kolébek civilizace, do povodí řeky Indus, kde se kolem roku 3000 přenal plus minus 300 let, ustálela civilizace, které dneska říkáme harabská kultura. Nebo prostě jen protoindická civilizace. Ale ten prefix proto znamená něco jako před. A v tomhle kontextu se používá pro nějaké přímé předchůdce. No a arabská civilizace trvala přibližně do roku 2000 před naším letopočtem, ale na rozdíl od Egypta a Mezopotámie s nimiž vlastně koexistovala. O ní máme jen hrozně málo informací. No, nezbyly o ní žádné písemné záznamy, nevíme ani, jakou harapové mluvili řečí a do které jazykové skupiny náležela ta jejich řeč. A historikové jsou odkázaní jenom na archeologické vykopávky. No a ty nám říkají, že staří Indové byli na solidní civilizační úrovni. Mimo jiné, uměli odlévat bronz i měď, měli vyvinuté zemědělství, náboženské a jiné rituální tradice samozřejmě, ale stavěli i městská osídlení, tvořili umění, uměli dokonce stavět lodě, obchodovali s Mezopotámií. Jo, hlavní město Harappa bylo opevněné a mohlo mít víc než 20 000 obyvatel, což bylo v té době něco na úrovni dnešního New Yorku. Zkrátka jedno z největších měst na světě. A tohle všechno ukazuje na svou dobu velice vyspělou civilizaci. No, řekněme, na podobné úrovni, jako byly Sumerové v Mezopotámii. Problém ale je, že nevíme jistě, jestli staří Indové uměli psát. Dřív byl konsenzus, že ano, protože se nalezla různá pečetidla, myslím, se znaky, které nemůžeme hodnotit jenom jako obrázky. Dané, hoď tam harabské pečetidlo a můžete se podívat na to domnělé písmo. No, takže logicky se nabízí, že se jednalo o nápisy. S tím, že takové nápisy, nebo že takové písmo by bylo složené, že z logogramu. To znamená, že každý znak zastupuje slovo. No, podobně funguje, že současná čínština, ale ta je vlastně poslední významné existující písmo logosylabického charakteru. Protože si dokážete představit, že mnohem efektivnější jsou systémy, kde jedno písmenko zkrátka odpovídá jednomu zvuku. Každopádně písmo se pokoušeli rozluštit různí lingvisté i historikové, mimo jiné i Bedřich Hrozný, ale neuspěli. No a problém s arabským písmem to vypadá i ten, no, že si dneska věci nejsou tak úplně jistí, jestli to vůbec bylo písmo. A převládá spíš názor, že ne. Hlavní důvod je ten, že prostě záznamů se nalezlo fakt hodně. Těch pečetidel jsou tisíce, ale nikdy neměli víc než 5 písmen, respektive znaků. No, to je samo o sobě podezřelé. Že jasně, pokud jde o pečetidla, mohli bychom argumentovat, že obsahovali jenom jména. A dejme tomu, že byla u Harappů tradice, že jméno mělo 5 znaků, já nevím. No, nebo to mohlo být něco ve stylu, že na tom pečetidle byl jeden znak jméno, jeden příjmení, jeden bydliště, jeden hodnost a jeden povolání. No, ale proto vždycky 5. Jenže se nenašly v relativně bohatém archeologickém materiálu žádné další texty. A nenašla se ani žádná vyobrazení písařů nebo psacího náčiní. No, to třeba bylo běžné v Egyptě i v Mezopotámii. No a za půl tisíciletí vývoje se znaky nějak nezměnily. Což opět nedává smysl, protože jazyk jeho záznamy se ze své podstaty neustále mění. No, podívejte se na češtinu, jak vypadala před 500 lety. A to je jistě zajímavé téma, ta otázka arabského písma, ale ve výsledku je to jedno, protože i kdyby to písmo bylo, tak se ho prostě nepodařilo rozluštit. A nejspíš to ani není možné, protože pokud bychom přistoupili na to, že se o písmo jedná, zachycovalo by nějaký úplně neznámý jazyk, který nemá žádného známého příbuzného, takže bychom neměli co luštit. Ale abych to nějak uzavřel, tak arabská civilizace existovala někdy ve 3000 letí, ve stejné době jako mezopotámská a egyptská, ale z literárního hlediska o ní nevíme vůbec nic. Takže nejstarší doložené písemnictví Indie mělo vzniknout až teda kolem poloviny 2000 letí. Jo, jakkoliv dochované záznamy jsou o víc než 1000 let mladší. A jedná se o takzvané védy.
No, to je známý termín, myslím. A abychom si mohli vysvětlit védy a indickou literaturu jako takovou, budeme se muset nejdřív vysvětlit několik dalších pojmů. A uděláme to tak, že vám nejdřív řeknu takovou tu slovníkovou nebo učebnicovou definici véd, která bude obsahovat některé možná neznámé nebo nepochopitelné termíny a ty pak zkusím vysvětlit. A znalost těch pojmů se nám potom bude hodit ve zbytku videa. Jo. Takže védy jsou, řečeno učebnicově, souhrn náboženských textů napsaných ve védském sanskrtu a představují nejstarší dochovaný zdroj hinduistického náboženství. Jo, takže védský sanskrt, hinduistické náboženství. Jsou dva důležité pojmy. Ale je to v podstatě, ty védy jsou obdoba Bible. Samotné to slovo véd, nebo véda, v češtině je obou pohlavní, tak ten termín znamená prostě teologické vědění. Vědění o náboženství. A mimochodem, pokud vám přijdou slova véda a vědět, vědění trochu podobná, tak to není náhoda a záhy se k tomu dostaneme. Ale v první řadě si tam musíme vysvětlit, co znamená termín védský sanskrt, nebo obecně sanskrt. No, sanskrt je zkrátka jazyk starých Indů. Dnes je to sice de jure, mrtvý jazyk, ale funguje to s ním podobně jako s latinou. No, tedy teoreticky na papíře je mrtvý, protože se jim oficiálně nikde nemluví. Já vím, Vatikán, jada, jada. Ale zároveň existuje spousta lidí, kteří sanskrt anebo analogicky latinu ovládají, protože je to jazyk učenců, teologů a jeho znalost je nezbytná pro studium starých textů. Opět všichni víte, jak dneska funguje latina. Prostě latinu mají umět doktoři a právníci, samozřejmě klasický filologové. A sanskrt má zkrátka velice podobné postavení v Indii. No a zároveň je sanskrt extrémně důležitý pro lingvisty. Především pro historiky jazyku, protože se jedná o jeden z nejstarších dochovaných indoevropských jazyků a můžeme se díky němu pokoušet rekonstruovat ostatní indoevropské prajazyky. No tedy, abych to ukázal na příkladu češtiny, nebo praslovanštiny teda, tak praslovanština není písemně dochovaná. Staří Slované prostě neuměli psát. Jenže máme k dispozici spoustu dokladů staré češtiny, staré ruštiny, staré polštiny a jiných starých slovanských jazyků a máme také k dispozici bohatý korpus sanskrtu. Takže pokud víme jak na to, můžeme s relativně velkou úspěšností zkoušet předpokládat, jak vypadala různá slova v jazyce praslovanů. Jo, jinými slovy, máme výchozí bod, sanskrt, máme cílový bod, tedy současné slovanské jazyky. Ano, a není zas tak strašně obtížné domyslet se mezistupně. Zvlášť pokud víme, k jakým změnám různé jazyky tíhnou. Máme spousty analogií z jiných jazyků z indoevropské jazykové rodiny. Mezi těmi skutečně elitními lingvisty se dneska znalost sanskrtu předpokládá. A omlouvám se za story time, ale já očividně sanskrt teda neumím. A v podstatě mi to brání proniknout hlouběji do lingvistiky. Protože když dneska vyjde nějaká zásadní lingvistická studie, tak ty otravní profesoři tam vždycky házejí příklady ze sanskrtu, aniž by si je obtěžovali vysvětlit. Takže pro nás sanskrtové neználky jsou ty studie prakticky k ničemu. No. Akademické elitářství a tak dále. Ale je zároveň pěkné zkusit si v sanskrtu přečíst aspoň nějaké základní seznamy, základní slova, protože pak uvidíte, že indoevropský jazyk se za ta tisíciletí samozřejmě změnil strašně moc, ale příbuznost je tam stále ještě patrná. No, můžeme si třeba zkusit srovnat že, číslovky některé. Česky 2 je v sanskrtu 2. České 3 je trajas. 6 je šaš, 7 sapta, 10 daša a třeba 30 je v sanskrtu trimšat. Jo. Ale to teda jenom ve stručnosti sanskrt. No a védský sanskrt, tedy jazyk véd, to je jeho nejstarší dochovaná forma. Jo. Byly jim napsané védy a to jsou nejstarší dochované texty psané v sanskrtu. Jo a opět předpokládám, že vám dochází, proč... Je to tak zásadní i pro nás, protože v sumerštině nebo v egyptštině vznikly starší texty, mnohem starší. Ale ty jazyky náležely do jazykových rodin, které s češtinou nemají nic společného. Ale védy jsou nejstarší text, který vznikl jazykem, kterým dneska mluvíme i my. Jo, sice se za ta tisíciletí změnil prakticky k nepoznání, ale víte jak, tamhle panonským legendám nebo hradeckému rukopisu byste dneska taky nerozuměli. I když se jedná o texty psané staroslovensky, respektive staročesky. No a druhá důležitá věc týkající se véd je to, že se jedná o nejstarší záznamy hinduistického náboženství. Respektive opět proto hinduistického, védského náboženství. No a pokud jste na tom podobně jako já, tak o hinduismu víte asi to, že je to indické náboženství a že yoga, karma a nirvana. Ale tedy načetl jsem si o hinduismu alespoň nějaké nezbytné minimum, ze kterého mi vyplynulo, že hinduismus je příliš komplexní a nepochopitelný pro nás, kteří nejsme z toho kulturního prostoru.
No, ale základní nezbytné minimum tedy zahrnuje to, že hinduismus je souhrnné pojmenování pro obrovské množství náboženských sekt, jo, pro komplex teologických textů a určitých základních životních principů. Tedy samotný termín hinduismus se užívá spíš na západě. A sami Indové se neidentifikují jako hinduisté, ale spíš nějak regionálně, nebo kastovně, nebo na základě té, které sekty, ke které náleží. No, s tím, že jelikož se jedná o souhrn různých náboženství, tak jeho panteon zahrnuje prý až miliony bohů. Ale zásadní je tedy triáda, že jo, Brahma, stvořitel, Višna, udržovatel a Shiva, ničitel. S tím, že důležitá je taky postava Krišny, což mělo být vtělení Višny, jeho osmý avatar, který chodil mezi lidmi. Asi můžeme nalézt jistou analogii s Kristem. A co mě ještě překvapilo, tak jsem si dočetl, že hinduismus je ve své podstatě monoteistické náboženství. Že už v nejstarších textech se objevují pochyby o tak obrovském množství bohů. A v jedné z Véd se nachází verš o tom, že věštci různě nazývají to, co je ve skutečnosti jedno. Ne jako jedno jako egál, ale jedno jako jedna věc. S tím, že opět nepochybně existují různé výklady mnohem učenějších lidí, ale já jakožto prostý chlapec z vesnice v tom vidím tu myšlenku, že různí lidé po světě mají pro Boha různá jména a systémy jeho popisu či způsobu jeho uctívání, nebo jejího, ale ve výsledku se jedná stále o tutéž entitu, nebo jak Boha nazvat. On se blbě kategorizuje. Ona, možná. A s touhle myšlenkou se setkáváme napříč tisíciletími, že jo. Problém je, že když je občas někdo rozumný nadhodí, tak odpověď je obvykle něco ve stylu ne a ne, můj bůh je lepší než tvůj bůh. Ta smeč heretiku. No. A pokud jde o nějaké důležité prvky hinduismu, možná jako životního stylu, tak je můžeme shrnout do několika opět velice zjednodušených bodů. A první je filozofie nenásilí. Jo, takže hinduisté nesmějí zabíjet jiné tvory. Že? Opět se to liší sektu od sekty náboženství od náboženství, ale ti nejradikálnější nesmějí doslova zabít ani mouchu. Paradoxně asi nejslavnější text hinduismu, že jo, Bhagavad Gita, se odehrává během obrovské bitvy. No, dále je zásadní víra v příští život, ve znovuzrození. S tím, že hinduisté zjednodušeně řečeno věří, že duše lidí po smrti neodcházejí, ale stěhují se do nového těla. S tím, že o našem příštím životě rozhoduje naše karma. Tedy souhrn skutků, které za současného života vykonáme. No, můžete si to představit tak, že když v současném životě drhnete bídu z nouzí, ale přesto se chováte dobře k lidem i zvířatům, cvičíte jogu a chodíte na náboženské pouti, tak v příštím životě se budete mít o dost líp. A obráceně, pokud trháte mouchám křidelka, tak se budete mít špatně. Očividně je to milionkrát složitější. A existují stovky, ne-li tisíce odlišných popisů karmy, ale aspoň jako základní vysvětlení to doufám stačí. A opět určitě nalezneme analogii z jiných náboženství. Prakticky ve všech velkých náboženských systémech jste po smrti odměněni za dobrý život a potrestání za špatný. Ať už se jedná o nebe, peklo nebo velkou krokodýlí požíračku srdcí. Zároveň pro hinduisty to nefunguje tak, že by měli jejich duše jako navěky cestovat mezi těly, ale snaží se z toho koloběhu vymanit, jo, splynout se jsoucnem, tedy s něčím, co je tak říkajíc vším. Tomuhle stavu se pak říká nirvána. A to je další termín, který si dneska, podobně jako karma, žije v západním světě zcela vlastním životem. Zdravíme Kurta Cobaina. Každopádně, jak dosáhnout nirvány, vám jistě vysvětlí každý kvalitní certifikovaný lektor jógy, takže já se o to nebudu pokoušet. No a tím jsme si doufám aspoň nějak jednoduše vysvětlili ty atributy védských spisů, tedy že védský sanskrt je nejstarší dochovaná podoba indoevropského prajazyka a že hinduismus je náboženství, které vlastně není tak úplně náboženství. A že je komplikované a pro nás z podstaty neuchopitelné a nedostupné. No, nemusíte se o to vůbec snažit pochopit hinduismus. A pokud vím, tak to ještě komplikuje fakt, že hinduistické nauky se mají primárně předávat ústně. Že texty nemají zachycovat všechno důležité. Má hrát větší roli ten systém prostě učedníka a žáka, což pak samozřejmě přes ta tisíciletí vedlo k obrovské roztříštěnosti už tak roztříštěného nábožensko-filozofického systému a jeho hermeneutické otevřenosti do tak velké míry, že se v něm dá najít vlastně cokoliv, když víte, co hledáte. Což z něj očividně dělá úžasný zdroj pro zneužívání, ať už ezolidmi nebo vyloženě nějakými propagandisty a manipulátory. No, jako fakt, celý život se snažím držet od východních náboženství dál, nebo i filozofii, protože prostě vím, že jsou nám nedostupná. To je jedno. Každopádně samotné védy se dělí do 4 základních sbírek. Abych se vrátil k literatuře. A těm sbírkám se říká Rigvéd, nebo Rigvéd, potom Sámavéd,
křepelka. Atarvéd a Jadžurvéd. Takže Rigvéd, Sámavéd, Atarvéd, Jadžurvéd. To asi nemusíte vědět, to nebude v písemce. A nejstarší památkou je Rigvéd, to je doslova vědění či naučení o chvalospěvech. Takže jak napovídá název, Rigvédy obsahují především hymny, tedy chvalospěvy, ne hymny jako hymna Portugalska. Ale také modlitební formule, náboženské či filozofické úvahy, třeba úvahy o původu vesmíru nebo o podstatě božství, tedy otázky, na které se ptali filozofové vždycky a všude. No, těch hymnů je něco přes 1000. Jsou rozdělené do 10 knih, takzvaných mandal, abych užil další modní výraz. A většina z nich obsahuje chvalospěvy na bohy a jejich hrdinské činy, či výstavní charakterové rysy. Ale některé ty hymnusy jsou lirické a opěvují prostě přírodu. No, potom tu máme Sámavédy, což jsou doslova nauky o hudbě, či o melodiích. A pokud to správně chápu, tak co do obsahu textově kopírují Rigvédu, ovšem verše z Rigvédy jsou doplněné o záznam melodie, což z ní dělá jeden z nejstarších dochovaných hudebních zápisů. Starší noty se nalezly jenom v Mezopotámii a v Perzii. Zároveň neměl být Sámavéd určený ke čtení, nýbrž k poslechu. Mimochodem, říkám to v mužském rodě teďka názvy těch véd, může to být i v ženském, jo, Sámavéda. No a pak máme ještě Atarvéd, který zaznamenává jednak kouzelná zaklínadla, jednak různé každodenní rituály, svatební či pohřební obřady a podobné věci. A poslední véda je Jadžurvéd, který v podstatě obsahuje popis obětního rituálu. Zaznamenává mantry, které měl při obětině odříkávat duchovní. No a to myslím stačí k védám, protože ve výsledku jsou to prostě náboženské texty, které jsou jistě zajímavé z historického hlediska, ale nevím, nakolik jsou umělecky hodnotné a především i to, nakolik jsou vlastně nábožensky relevantní. Protože co jsem se tak dočetl, tak dneska jen zlomek hinduistů védy vůbec zná, jo, na to, aby se jimi řídilo. V podstatě začal být jejich obsah zpochybňovaný už Budhou, džinem a jinými učenci, kteří žili kolem poloviny prvního století před nulou. Mimo jiné, protože byli příliš autoritativní a taky kladli velký důraz na obětování, že? Tož obětiny se nakonec zbaví každé náboženství, dřív nebo později. A nebo to náboženství zanikne. No a vznikaly i jiné náboženské texty. Různé výklady véd, knihy obsahující mantry, které ve védách nebyly, různé návody, jak se modlit, jak být správný poustevník a podobné legrace, ale z archaického období sanskrtu ještě zmíním takzvané Upanishády. To jsou doslova tajné nauky a jsou to prostě texty rozvíjející védické učení. V podstatě ho rozpracovávali a modernizovali a zabývali se otázkami, jako je meditace, vědomí a podobné věci. Mnoho známých hinduistických konceptů, jako je třeba ta zmíněná karma, pochází až z Upanishád. Jo. Ve védách se o nich ještě nemluví. Zároveň to není název knihy nebo něčeho v tom smyslu, jo. To Upanishada, je to žánr. A taky nejsou úplně jednotné nábožensky. Jo. Hodně z nich je ovlivněných i buddhismem. A tak, ale opět ryze náboženské texty nás zas tak moc nezajímají. No, co nás ale zajímá, je Kama Sutra. A hlavně takzvané Itihasy, tedy staroindické eposy. Z nichž dva nejslavnější se jmenují Rámajána a Mahabharata. Protože jakkoliv i ty mají jako hluboce náboženský základ, to mají všechny staré texty, tak se v první řadě jedná o epické vyprávění, o příběhy. Když říkám epické, tak to myslím rovnou ve stylu těch skutečně velkých příběhů, jako byl Gilgamesh nebo Homer. Jo. Nejenom tak, že jsou to knihy, které obsahují nějaký základní děj. Jo. A u obou těch eposů nevíme přesně, kdy vznikly. Nejspíš to bylo v druhé polovině prvního tisíciletí před Kristem, jenom abyste si udrželi časovou linii. Jo. Takže prostě už jsou to relativně nové texty. Vznikla asi 1500 let po Gilgamešovi a Sinuhetovi a dokonce i staletí po Iliadě a Odysseji. A pokud jde o Rámajánu, tak ta představuje žánrově v podstatě hrdinský epos. Jo, opět něco ve stylu Gilgameše, Iliady nebo Éneady. Je to tedy fikční narrativ popisující hrdinskou cestu protagonisty, který svými schopnostmi a odvahou převyšuje běžné smrtelníky a zároveň nějakým způsobem zastupuje svůj národ. Na to se u hrdinských eposů v definicích často zapomíná, že jsou vlastně vždycky, když ne rovnou nacionalistické, tak aspoň úzce svázané s nějakým národem. A jako všechny staré indické texty, tak i Rámajána je extrémně dlouhá. To jsem vlastně nezmínil u véd, že i védy jsou o dost delší než Bible křesťanská. No. A pokud jste někdy četli Bibli, tak víte, že ta kniha je dlouhá. Ale tedy Rámajána obsahuje necelých 25 000 veršů. Pro srovnání Iliada má jenom 15 000 veršů. A jestli jste četli Iliadu, tak víte, že je dlouhá. A Mahabharata, ta je ještě čtyřikrát delší než Rámajána.
Jo, takže je v podstatě úplně nekonečná. Ale teda zpátky k Ramayaně. No, za jejího autora je tradičně uváděný jistý Valmíky, což je postava, myslím, s podobnou aurou jako Homer. Tedy je to taková napůl mytologická postava, ale jako ví se, že existoval a kde zhruba žil, ale jeho život je ex post doplněný o spoustu různých mýtů. No, s tím, že je zajímavé, že Valmíky sám sebe uvádí jako postavu Ramayány. Jo, zasazuje sebe samého do děje a ukazuje sebe samého jako Rámova současníka. No, to je opět na svou dobu celkem zajímavý literární postup. No. A pokud jde o děj, tak vzhledem k délce eposu nemá smysl do něj nějak zabředávat. No, to bychom se prostě ztratili. Opět je to delší než Iliada. Ale úplně ve stručnosti příběh vypráví o Rámovi, který je sedmou inkarnací boha Višny a taky princem Košálského království. No, to bylo mimochodem skutečné království, ve své době celkem mocné. Každopádně kvůli různým politickým intrikám, především kvůli zlé nevlastní matce, aby těch archetypů nebylo málo, tak Ráma musí na 14 let odejít do exilu, do vyhnanství, kam ho doprovází bratr Lakšmana a především věrná manželka Sita. A společně naše hrdinské trio, dva kluci, jedna holka, co vám to připomíná, zažívá různá dobrodružství. S tím, že nejdůležitější je to, že Rámu chce svést démonka Šurpanaka, jenže Ráma a poté i Lakšmana ji odmítnou a když démonka zkusí sníst Sítu, tak ten Lakšmana, ten Rámův bratr, zmrzačí a ona uteče za svým démonickým bratrem, který pošle na trio svou démonickou armádu, ale Ráma a jeho brácha všechny démony pobíjí. Všechny až na jednu výjimku, která běží žalovat králi démonů, Rávanovi. No a ten unese Rámovu manželku Sítu. A bratři se ji vydají hledat a cestou zažívají různá dobrodružství. Na potkání zabíjejí démony a co je nejdůležitější, tak pomůžou opičímu královi, který jim na oplátku zapůjčí obrovskou armádu opic a medvědů a především svého opičího rádce a generála Hanumana. Myslím, že Hanuman je taky celkem známá postava i mimo jenom literární diskurs. No a naši hrdinčtí bratři pak porazí krále démonů, osvobodí Sítu a vrátí se do Košálského království. A Ráma tam vládne šťastně až do smrti. Akorát teda Sita ještě nemá úplně vyhráno, protože se o ní šíří drby, že Rámovi zahýbala s tím démonem, Rávanou. Logicky, že jo, když byla tak dlouho v jeho zajetí. A Sita pak musí dokazovat, že je věrná manželka. Opět podobnost s Odysseou čistě náhodná, tentokrát bez ironie. Jo. To je prostě čistě náhodná podobnost. Prostě na tom vidíme, že u mužů se za starých časů nejvíc očekávalo hrdinství v bitvě a od žen věrnost manželovi, že to byla hodnota důležitější než cokoliv jiného. Hádám, že to dává nějak smysl, prostě jo. Geneticky, nevím. Ale vidíte, je to jako pěkný příběh, který se ve své podstatě nijak zásadně neliší od mýtů či pohádek, které se lidi vykládají od jak živa ve všech koutech planety. Prostě věrná manželka, hrdinský manžel, kamarád brácha, zlý démon, zlá nevlastní matka. A mimochodem ještě k té podobnosti s jinými eposy, tak ten básník Valmíky vypráví, že ho navštívil bůh stvořitel Brahma a dal mu za úkol složit o Rámovi píseň. Je tedy úplně to též jako v evropských hrdinských eposech, kde vždycky na začátku básníka inspiruje božská můza, nebo konečně i v případě Bible a knih Mojžíšových. Jo, tam to taky funguje na podobném principu. Tam opět ten autor měl být inspirovaný nějakou božskou entitou. Každopádně Ramayana by určitě mohla být pěkný námět pro nějaký hollywoodský biják, zvlášť teďka s tím bleskovým rozvojem AI animace a prostě filmových triků jako takových si dokážu představit nějakou vysokorozpočtovou armádu opic a medvědů bojující s armádou démonů. V Indii vzniknul nějaký 50-dílný seriál, který trhal divácké rekordy, ale no, známe kvalitu indické kinematografie. Neumím si úplně představit, jestli je to dobré. Pokud si to někdo viděl, tak dejte vědět v komentářích. Já asi nebudu mít čas se na to dívat. No a druhý významný epos po Ramayaně se jmenuje Mahabharata. Jak už jsem říkal, tam má přes 100 000 veršů a je to daleko méně ucelený text. Zahrnuje různé mýty, pohádky, lidové příběhy nebo filozofické úvahy. Za autora je tradičně považovaný kněz Vyasa, ale na rozdíl od Ramayany není moc pravděpodobné, že by něco tak mamutího a nesourodého mohl napsat jenom jeden člověk. No a asi nejdůležitější a nejznámější částí Mahabharáty je už, myslím, jednou zmíněná báseň Bhagavad Gita, která líčí rozhovor, který uprostřed velké bitvy vede válečník Arjuna se svým vozatajem, ze kterého se vyklube božský Krishna. A Gita je pro hinduismus zcela zásadní. Na rozdíl od Véd je dodnes po celém světě čtená a oblíbená a citovaná.
a je to zkrátka filozoficko-náboženská disputace. Trošku ve stylu novozákonních pasáží, kde Kristus lidem vysvětluje, jak by měli žít a jaký je smysl života a vesmíru. S tím, že já jsem Gitu četl relativně nedávno, myslím minulý rok na podzim, a původně jsem si chtěl jenom najít české znění toho slavného Oppenheimerova. Now I am become death, the destroyer of worlds. A mimochodem v té edici, kterou máme doma, tak stalo něco úplně jiného v tom verši. Takže si nejsem jistý, jak je to z překlady. V tom verši v českém překladu bylo něco ve stylu šel jsem lovit veverky a potkal jsem elektrického úvoře. Vůbec nechápu, jak v češtině stojí něco úplně jiného než v angličtině. To je jedno. Každopádně jsem chtěl říct, že jsem se do toho nakonec celkem začetl, do Bhagavad Gita, a že je to fakt zajímavá četba a můžete tomu dát šanci. Je to kratičké a inspirativní. Jestli mi z té četby něco uskvělo, tak opět to, že zásadní náboženské texty se od sebe prostě zas tak moc neliší. Jednak mi tam přišlo vtipné to, jak je Krišna nabubřelý. Opět dost jako ve stylu Krista z novozákonních evangelií. On mu tam ten válečník Arjuna vždycky řekne něco ve stylu o Krišno, ty jsi tak skvělý a mocný a dokonalý, jak jen to děláš? A Krišna odpoví ve stylu hej, jo, jsem skvělý, mocný a dokonalý, díky, že jsi to všimnul. No, ale taky prostě zásadní myšlenky jsou prostě velice podobné tomu, co nacházíme v Bibli nebo později v Koránu. Opět nemá smysl do toho zabředávat. Byli bychom tu do půlnoci a necítím se ani povolaný vyjadřovat se kriticky nebo nějak zasvěceně o něčem, čemu prostě nerozumím. Nemám k tomu žádné kompetence. A myslím, že to pro dnešek stačí úplně. Omlouvám se všem zkušeným jogínům, že jsem došel takhle povrchně, ale z mojej strany to prostě jinak nešlo. V příští epizodě se zase mrknem na čínské písemnictví. Tam už bych měl mít trošku větší přehled, přece jenom jsem tam strávil nějaký čas. Akorát ještě nevím, jestli udělám jenom vyloženě starou Čínu a středověké čínské básníky se nechám na jindy, anebo jestli to vezmu tak, jak se to dělá ve školách, tedy že od Konfucia až po Lipo a Tufu. Na druhou stranu je středověká indická poezie, stojí za zmínku, jo, už kvůli básnicí princezně Míře. Takže asi přece jenom udělám i čínskou starou a středověkou literaturu odděleně. Při nejhorším to budou kratší epizody. No, jo, že zkrátka teďka uděláme jenom starověkou literaturu Číny, Indie a Perzie a potom vezmeme Řecko a Řím a až potom, když přijde čas na středověk, tak se vrátíme do Asie a do Ameriky. Tam si uděláme středověkou, indickou, čínskou, arabskou a nebo i třeba předkolumbovskou americkou literaturu. No, uvidíme. A jelikož Indie i Čína se povrchně probírají ještě obtížně než do hloubky, tak stručnou epizodu dneska vynechám a příště udělám stručnou dvojepizodu Indie a Čína. A jinak to znáte, jestli se vám video líbilo nebo jste se něco naučili, dejte like, odběr, sdílejte a komentujte. Máme Hero Hero, ale není v něm žádný bonusový obsah. Jediný bonusový obsah je ten, že máte přístup do Discordu, kde se ale nic neděje. Potom ještě máme podcasty. Já s Danem máme podcast o cukři paní Figové, tam rozebíráme Harry Pottera. A já a Veve, moje partnerka, tak máme podcast o Zeměploše, kde rozebíráme Terryho Pratchetta. Pak mám taky Instagram, pan Bulbasmaška, kam dávám svoje absurdní obrázky Pokémonů a myslím, že to je asi tak všechno pro dnešek. Ale nevím, kdy to video vyjde, ale na začátku října v úterý, první týden v říjnu, bude v Olomouci v hospodě Garch výstava našeho merče. Bude tam vystavovat Veve, partnerka moje, která náš merč navrhla a připravila a nebudou tam samozřejmě jenom prostě ty obrázky, které byly na tričkách, ale i různé koláže a takovéhle věci. No hlavně koláže, takže sledujte když tak Facebook a Instagram, budeme tam dávat informace a můžeme se tam potom potkat na výstavě. A to je asi všechno. Pa!